Tam si strašně oblíbil Cortado poslední dobu. Já jsem třeba, nevím, 2 roky pil jenom presa teďka. Presa se studeným mlíkem, that's my jam, ale... Cortado. That just hits different. Okay, let's go. Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska se pobavíme o něčem hodně důležitým. Je to asi tak stejně důležitý, jako aktivně cvakat a fotky upravovat. A tím je záloha. Tohle video není jenom pro fotografy, ale je to pro všechny z vás, kteří nechtějí přijít o data. Můj názor na celou tuhle věc je takovýhle. Jedna super věc na těchto discích je, že je můžete mít úplně všude s sebou. Můžete z nich pracovat v autě, v letadle, ve vlaku, a nebo přímo on set na ně můžete zálohovat fotky. Má to ale taky jeden háček. Když se vám tady ten disk pokazí, tak je to peace out data. Jasně, můžete ten disk poslat do nějakého recovery centra a tam se nějaký frajeři za počítačem můžou pokusit ty data dostat zpátky. Po případě se o to můžete pokusit i sami. A reálně, jaká je to ale šance? Ve zkratce, s těma datama se prostě můžete rozloučit. Všechny ty fotky, videa, grafiky, v případě vašeho telefonu to jsou kontakty, aplikace, data a tak podobně, už prostě nikdy neuvidíte. No a tohle? Tohle je můj backup disk. Co ale hodně často vídám je to, že se z tohohle disku, který je váš backup disk, hodně brzo stane hlavní disk nebo dokonce jediný disk, kde ty data uchováváte. Jednou z toho vytahujete fotky, po druhý se načapete, jak už z toho stříháte videa nebo upravujete fotky a po třetí už s ním dokonce i cestujete. Pointa je taková, že se z tohohle disku hodně často stává disk, ze kterého pracujete, upravujete, máte na něm všechny svoje data a prostě se z něj hodně brzo stane ten hlavní disk, který taháte všude sebou a všechno z něj děláte. No a co se pak na debila nestane? Jednoho krásného rána se probudí a peace out data, všechno je pryč. No a další problém je takovej, že prostě chodit všude s tady těma diskama je docela nepraktický. Jasně, každý začíná na jednom disku, pak si pořídí ale další, pak si pořídíte další, další a pak už ani nevíte, kolik jich máte. No a nebylo by právě lepší tyhle ty obří, velký, těžký disky a nahradit něčím možná menším? To volné místo v batohu si můžete nechat na, já nevím co, třeba oblečení navíc, nebo svačinu, nebo kafe. Já proti těm diskům nic nemám. Sám je používám a jasně, využíváme je všichni, protože jsou právě levný a dostupný. Ale já bych třeba časem chtěl přejít na RAID. Každý tenhle disk momentálně představuje 1 rok mý práce. Ale ze začátku mi stačil jeden disk na 2 roky. Každý rok, nebo tedy disk, mám pak zazálohovaný ještě na jednom disku. Tomu říkám backup disk a tím pádem mám, řekněme třeba rok 2019, na 2 discích zároveň. No a jestli se i přesto něco posere, tak možná je na čase, já nevím, změnit koníček, možná fotka a video prostě, it's not the way. No ale jak teda vyřešit problém s těma obříma diskama? Na to tady máme SSD disky. To jsou HDD disky a tohle jsou SSD disky. SSD je zkrátka pro Solid State Drive a HDD je zkrátka pro Hard Disk Drive. Teď to hodně zjednoduším a jestli se v tom někdo vyzná víc, tak to napište do komentářů, já si to moc rád pročtu. Ale proč je pro mě subjektivně SSDčko lepší než HDDčko? V tomhle se hýbou součástky, v tomhle ne. SSDčko tak vydrží o trochu víc. Vydrží nějaký to cestování, občasný obouchání, horší počasí. Jo, oproti tomu HDDčko to je spíš taková ruská ruleta. SSDčka jsou taky prostě bambilionkrát rychlejší. Třeba tady ta T5 i tady ta T7 od Samsungu mají uvedenou rychlost až 1 GB za sekundu. V realitě jsem v průměru naměřil nějakých 830 až 910 MB za sekundu, ale i to je prostě neskutečná rychlost. Na druhou stranu, i když SSDčka už postupně zlevňují, tak ty HDDčka jsou oproti tomuhle úplný lacňáci. No a jak si teda co zálohuju? Začneme telefonem. Telefon si zálohuju jednou do týdne. Já jsem na Macu a jsem na iPhoneu, takže pro mě je to strašně jednoduchý. Já píchnu telefon do počítače, ta záloha se sama spustí a třeba do 2-3 minut už je hotová. Počítač si zálohuju skrz Time Machine a dělám to jednou do měsíce na konci každého měsíce a mám na to nastavenou upomínku vlastně v kalendáři v telefonu. Opět, ta záloha přes Time Machine na Macu je prostě neskutečně jednoduchá. Vy si vyberete jeden disk, na který budete chtít váš počítač pokaždé zálohovat, ten zapíchnete do počítače a do nějakých 10-15 minut máte opět hotovo, když to děláte pravidelně. Ta první záloha trvá trošku díl, ta trvá třeba 45 minut až hodinu. No a víte, kolik bolesti a utrpení, nebo tedy dat, vám ušetří ty 2 minuty, nebo po případě teda 30 minut každý měsíc? No a jak funguje můj systém organizace dat? Řekněme, že rok 2021 právě začal. Já vezmu úplně nový disk a pojmenuji ho 2021. Do toho disku si vytvořím nějaký hlavní složky. Pro mě to jsou vždycky fotky, videa, grafika, po případě jsou to nějaký dokumenty, papíry od školy a tak podobně. Ale to dneska přeskočíme. Do každé té složky, fotky, videa, grafika si pak dělám složky s měsícema.
To znamená, že když rozkliknu tady složku fotografie, tak tady si vytvořím složky leden, únor, březen a tak podobně. Do dané složky pak jedu události. To znamená, že si tady rozklikneme leden a řekněme, že jsem třeba v lednu byl ve Vietnamu od 1. do 9. ledna. No a s tím, že jsem po Vietnamu cestoval, tak si udělám složky jako 1.1., 2.1., 3.1. a tak podobně. 1.1. třeba Hanoj, 2.1. třeba Saigon a 3.1. já nevím, Sapa. Do té první složky 1.1. Hanoj si pak udělám složky RAW, JPEG, TIFF a Photoshop. Jasně, teď si asi říkáte, ty vole, teď si za poslední 60 vteřin vytvořil 30 složek. Jasně, zabere to trošku víc času, ale za to to mám krásně zorganizovaný. A když mě zítra ráno probudíte, já nevím, ve 2 ráno a řeknete mi, hele, kde je tahle fotka z Vietnamu, tak já ji většinou dokážu do 2 až 3 minut najít. Taky mi to dost pomáhá, když pracuji na nějakým větším projektu, nebo řekněme třeba na portfoliu pro další rok a musím jít zpátky do těch archivů a tu danou fotku si vytáhnout. A tímhle systémem nebo způsobem se dokážu do té dané složky hodně rychle dostat a tu fotku poměrně taky rychle vyhledat. Videa mám pak rozdělení na projekty a grafiku taky. Tam je to tak, že co projekt nebo video na YouTube, tak to má svoji složku, svoje datum a název toho videa. Takhle já si organizuju svoje data. No a já doufám, že vás to video bavilo, nebo co bavilo, já doufám, že jste si z toho něco vzali a že začnete zálohovat a že nedopadnete jako já s tady tím křápem. Jinak jsem taky zabrouzdal do svých stats, abych se podíval na ty čísla a co to vůbec znamená. A docela mě vyděsilo číslo, že 90% z vás, co tady na ty videa kouká, nemá přihlášený odběr. Takže let that sink for a moment. No nic, já vám děkuju moc za pozornost, mějte se krásně a vidíme se v dalším videu. Zatím, čau. Dneska to bude dlouhý video. Jesus.